Ostrov, stejně jako jiná města v České republice, řeší problém s parkováním. V současné době se městu nabízí vyřešení poměrně velké lokality s velkým počtem parkovacích míst. Jedná se o Jáchymovskou ulici, konkrétně o část od světelných semaforů směrem k obchodním domům po pravé straně v místech, kde vedla dnes již zrušená železniční trať do Jáchymova. Podle projektové dokumentace by zde mohlo být vybudováno 130 nových parkovacích míst, nové veřejné LED diodové osvětlení a chodník, z kterého se v budoucnosti stane i cyklostezka. Celkové náklady se pohybují odhadem kolem 13,5 milionu korun, což znamená necelých 100 000 korun na jedno parkovací místo.